Zaplavené silnice, podjezdy, zahrady a také sklepy domů, garáže a další objekty. V sobotu ráno a dopoledne začala velká voda škodit i v Moravskoslezském kraji. V plném nasazení jsou hasiči i správci komunikací. Některé silnice musely být uzavřeny. Doufáme, že už nezačne víc pršet, ať to kulminuje a jde dolů, protože ještě pár centimetrů a je to v domě. Skrz zahradu, skrz garáže, takže skrz slepice, ty už jsou zavřené, ať mě to neodplaví. Psi jsou vevnitř, sousedi už to mají v domě, takže čekáme, co bude. Co se udělala regulace porubky, tak to bylo v 2007, že jsme to měli u dveří a od té doby se to vždycky udrželo v korytě nebo jenom přes zahradu, to teklo někde vzadu, ale to koryto je tak zanesené za poslední velké vody, že tam je tak půlmetrový nános v některých místech, takže ta voda prostě to už neudrží, takové množství. Od rána se nám změnila situace, já jsem ještě včera večer v pozdní hodině s panem generálem na IBC v Ostravě konzultoval tu situaci a tak, jak jsme neměli žádné toky ještě ani na prvním stupni povodňové aktivity, tak samozřejmě ta situace se přes noc změnila. Dneska už máme spoustu toků, které jsou i nad třetím stupněm povodňové aktivity a začínají problémy. Já jsem byl v Porubě, komunikoval jsem s paní starostkou, které jsem doporučil nařídit evakuaci ulice Splavní, protože když jsme tam přijeli, tak zrovna ta voda překonala ty pískové bariéry, což je samozřejmě škoda. Já bych poprosil všechny občany, aby dbali pokynu složek integrovaného záchranného systému. My jsme komunikovali s panem primátorem, aby zajistili bezpečnost té ulici, aby nedocházelo ke ztrátám na majetku, takže tam posílá městskou policii a samozřejmě operativně hasiči a složky integrovaného záchranného systému řeší, co je potřeba. Zatím ta situace se vyvíjí jinak, než byly prognózy. Vypadá to zatím na ty spady toho deště, že budou větší. Nejhorší situace se jeví zatím nad Opavou a v těch Jeseníkách. No a samozřejmě budeme sledovat velmi podrobně, co se bude dít kolem Krnova a tam. Zatím je jediná dobrá zpráva, že se nepotvrdil ten vítr, ale ten by měl nastat až během dneška, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Řekl bych, že ta situace odpovídá té prognóze, které jsme dostávali od povodí Odry, to znamená s těmi průtoky, s těmi časy. Je pravda, že to nastoupání během noci na druhé a v některých případech na třetí stupně bylo trošičku rychlejší, než jsme mysleli, nicméně je to na místech, které i obvykle bývají, což je teda například v té Ostravě, ta Polančice, to bývá běžný stav a ty třetí stupně naskočily velmi rychle na horním Nerglovém toku, vlastně Černé Opavy, to znamená na našem území odboru Bruntál, kde se to dalo čekat a tam teda opravdu došlo i v noci k první nařízené evakuaci starostou v Široké Nivě. Když budu mluvit ale za celý kraj, přesně tohle to i vysvětlujeme. My například, když jsme odjížděli sem, tak jsme byli na operační středisku, kde v té chvíli bylo 139 událostí, které jsme přijali, buď my, nebo kolegové v České republice a přesposlali nám to datovýma větama, kdy my v řadě případů vyhodnocujeme, stanovujeme priority a čerpání typu mám zatopenou garáž nebo mám zatopenou zahradu, tak sdělujeme těm lidem, že v této chvíli to priorita není. Pro nás je prioritou to, že nasazujeme teda v obcích, kde to je možné a nepotřebujeme ty jednotky jinde, tak jednotky zborovolných hasičů, které zřizují ty obce, tak samozřejmě jsou k dispozici starostům, primátorům pro stavění hrázy a podobně, ty se i posilují navzájem, ale profesionální jednotky taky pomáhají, nicméně jsou určené pro ty případy, jako například znovu jsme byli sem, tak jsme měli v celé té sérii tady těch událostí, kterým říkáme, jsou spojené s výstrahou, tak jsme například řešili signalizaci na požár v obchodním domu Ostravice. Takže my pochopitelně, protože i v tomto počasí se dějí vážné nehody, hoří a podobně, tak k tomu musíme mít část naší kapacity připravenou. Odpoledne zasedne krizový štáb, který bude řešit situaci v kraji. Libor Běčák, televize Polar.